semináři, který dneska proběhl na půdě Justiční akademie, proběhl ve spolupráci Justiční akademie a České advokátní komory a zúčastnilo se ho kolem 80 opatrovnických soudkyň a soudců a advokátek, advokátů a sociálních pracovníků s tím, že na tomto semináři jsme hledali otázky justiční, jinak tabulky po 6 měsících v praxi a co a jak s nimi dál. Na tomto kulatém stole hlavními diskutujícími spolu se mnou byly paní profesorka Hrušáková, děkanka Právnické fakulty v Olomouci, potom paní doktorka Nová, soudkyně z obvodního soudu v Praze 6, potom pan doktor Ptáček z Nejvyššího soudu a pan doktor Vlk, advokát. Ještě spolu s námi v tom čele měl sedět pan doktor Tomáš Lichovník, prezident Soudcovské unie, který ovšem na poslední chvíli pro zdravotní problémy nemohl přijet. Nicméně byla jsem v telefonickém rozhovoru zmocněna tlumočit informace, které vlastně zazněly i na půdě semináře. Účastníci semináře se shodli na tom, že polovina opatrovnických soudců tabulky v praxi používá, jsou takovou doporučující příručkou, materiálem nebo spíš mantinely pro základní rozhodování. Účastníci, opatrovničtí soudci i advokáti se shodli na tom, že tabulky pomohly zejména rodičům, advokátům a sociálním pracovnicím v tom, v té základní orientaci, jak vysoké výživné bude u soudu určeno. V dřívější době se totiž stávalo, že k soudu přišel rodič, kterému zůstalo v péči dítě a měl obrovské požadavky a oproti tomu rodič, který odcházel z rodiny, tak ten měl svoje požadavky naprosto minimální a soud musel hledat správnou cestu někde a své rozhodnutí. Zatímco teď advokáti i sociální pracovníci a vlastně i rodiče sami jsou schopni pomocí tabulek najít orientační kompromis a velmi často přicházejí z osobní síně už dohodnutí. Podle informace ze strany soudců o 1/3 vzrostl počet rodičů, kteří už přicházejí k soudu dohodnutí. Mnohdy velkou roli také hrají sami soudci, kteří jsou schopni rodiče poučit a jedna paní soudkyně, která osobně byla proti tabulkám, tak říkala, že je používá jako ostrašující příklad, že rodičům říká, radši se dohodněte, protože kdybych určila výživné podle tabulek, tak byste na to třeba v případě těch rodičů, kteří nechtějí platit, nakonec doplatili. Takže za této situace po 6 měsících existence tabulek jsme dospěli všichni k závěru, že jejich dopad do praxe byl nevídaný, zejména právě na očekávatelnost soudního rozhodnutí a předvídatelnost soudního rozhodnutí. A v jistém smyslu také na rychlost, protože za situace, že jsou schopni rodiče se při jednání dohodnout, tak to jednání skoro určitě skončí dříve, než kdyby složitě soud musel prokazovat příjmy rodičů. Tak vzhledem k tomu, že byl přítomen i pan doktor Ptáček, který je nyní na stáži u Nejvyššího soudu, tak se velmi debatovalo o sjednocovací roli Nejvyššího soudu. Ze strany soudců i advokátů bylo slyšet velké volání po tom, aby Nejvyšší soud sjednocoval judikaturu a bylo konstatováno, že tabulky vlastně překlenují tu mezeru, která v dnešní době zůstává nebo vzniká s ohledem na neexistující sjednocovací praxi Nejvyššího soudu. Takže hodně se hovořilo o tom, že je nyní v legislativní fázi nebo v době příprav je novela občanského soudního řádu, která by umožnila dovolání i v rodinných věcech. Nesnad v tom smyslu, že by Nejvyšší soud určoval, jaká má být výživná, ale že by ty zásadní otázky přístupu k rozhodování o výživné, že by mohl rozhodovat nebo by mohl zásadní otázky zodpovídat.
No, potom všichni účastníci konstatovali zhodně, že minimálně touto roční debatou dochází k jisté rehabilitaci odborníků na rodinné právo. Předtím rodinné právo bylo trochu popelkou, opovrhovanou jinými právnickými profesemi a specializacemi. A teď konečně se začíná hovořit o tom, jak je velmi důležité, aby opatrovničtí soudci byli fundovaní a specializovaní, a stejně tak advokáti, protože v obchodních sporech se potkávají jenom účastníci, kteří podnikají nebo kteří mají nějaké obchodní závazky, zatímco do rodinných vztahů vstupují úplně všichni lidé a všichni, protože se v 50% partnerské manželství rozcházejí, tak každý druhý občan tohoto státu se dříve nebo později setká s problémem rodinného práva, s problémem výživného. No a na závěr snad ještě chci říct, že závěry do budoucna jsou dvojí. První účastníci debatovali o tom, jestli ty jednotlivé kategorie a hranice v tabulkách jsou dobře nastaveny, anebo jestli by nemělo dojít ke korekci. Já jsem před tím půl rokem, když jsme tabulky pouštili do praxe, tak jsem vlastně jaksi nadhodila, že by mohli rok v praxi působit a po roce bychom vyhodnotili, jak působí. Takže teď po tom půl roce jsou jistá doporučení, zejména k té nejnižší kategorii, aby mohla být zvýšena z těch 11% výš. A je také otázka, zda ta poslední kategorie, která je hodně široká, tam je rozpětí 6%, tak jestli by neměla být trochu snížena s tím ovšem, že ta hranice 25% je odpovídající. Tak to je první závěr. A druhý závěr, totiž ten kladný efekt opakovaného setkávání odborníků na rodinné právo. Takže v tomto smyslu určitě bude i Justiční akademie ve spolupráci s Českou advokátní komorou, eventuálně s jinými institucemi pokračovat v pořádání takových akcí. Jenom závěrem z tohoto semináře určitě bude zápis, nebo tedy soubor toho všeho, co tady padlo, a tento materiál budu posílat na ministerstvo a bude potom samozřejmě na ministerstvu, jak s tímto materiálem a konec konců i s tabulkami dále naložit. Takže tolik asi, jestli máte někdo nějaké otázky? Já bych se zeptala, jestli tu otázku pokládáte už v té pozvánce na ten dnešní briefing, jaké jsou klady a jaké zapojí těch tabulek. A případně se teda vyžadují ještě nějaké jiné změny, opravdu doplní, jak byste teď zmiňovala, že se teda shodně na tom, že by bylo možná dobré zvýšit tu 11%, ještě nějaké další změny nebo doplní. Klady určitě vidím v tom, že rodiče mají orientační představu, že jsou schopni advokáti poradit. Měli jsme tam advokátku, která říkala dříve, když přišel některý z rodičů a ptal se, já se rozvádím, jaké výživné mi soud určí, tak ona musela říct, já nevím, uvidíme, zkusíme to. To znamená, zastupovala-li rodiče s dítětem, tak zkusila co nejvyšší, zastupovala-li rodiče bez dítěte, které to dítě opouští, tak zkusila to nejnižší. A dneska ta advokátka říká, no já otevřu šuplík, vytáhnu tabulky, podívám se, jaký je příjem rodiče a z toho orientační výši určení. Takže klady jsou jednoznačné, zápory, tabulka je to pomocný materiál, je to návrh, je to nějaký mantinel zápory. Samozřejmě můžeme vidět v tom, že nemůže být použitelná na všechny případy, je vlastně typicky použitelná na jedno dítě, když je víc dětí, tak spíše to spodní hranice, to znamená, může, kritik by mohl říct, co v případě, že mám 4 děti, ukažte mi konkrétní vzoreček, jak se výživné určuje, takže to je asi zápor. Samozřejmě vždycky bude na rozhodnutí soudce, aby on dospěl k závěru, to znamená, ti soudci, kteří zásadně tabulky odmítají, tak je to samozřejmě v jejich rukách rozhodnout. Někteří soudci se přiznali k tomu, že nejsou jejich příznivci, nicméně to výživné, které nakonec po uvaze soudu, po tom rozhodovacím procesu jim vyjde, takže se podívají, jestli odpovídá tabulkám a v naprosto většině jejich závěru, že ano. Takže to si myslím, že jsou klady i zápory. A pokud jde o ty hranice, tam, jak říkám, je to v rukou ministerstva, nicméně budu navrhovat po debatě, která proběhla, aby se ta spodní hranice 11% pomaličku zvýšila. A řekněme, ty spodní hranice všech těch rozmezí, aby šly maličko nahoru s tím, že ta konečná horní hranice pro nejstarší děti zůstane 15%.
konkrétní dnes. Absolutní číslo nemáme. Ono je pravda, že 6 měsíců je poměrně malá doba, takže vám bohužel nejsme schopni ani odpovědět na otázku nebo účastníci semináře. Opravdu byla to 80 odborníků, kteří v této věci rozhodují, ani nejsme schopni říct, jestli třeba se snížilo množství odvolacích řízení, protože nemáme žádnou srovnávací studii, které bychom to číslo mohli poměřit. Nicméně podle opatrovnických soudců je to asi 1/3 rodičů, kteří už přicházejí a jsou, už vědí, jaké výživné. 10 000 To vám opravdu nedokážu, to vám opravdu nedokážu říct. A říká se, možná si nějakém oficiální si k tomu, jak říká, povinná, co se používá, povinná nepoužívá, když se nepoužívají, se třeba dívají. No, to bylo nějaký vložený ráno, co se to testuje, jak se toho musí pracovat? Je to, ten materiál měl tu dobu, kdy jsem ho tady vydávala, měl charakter vlastně pomocného soudcovského materiálu, to znamená, jak opravdu říká to slovo, je to pomocný materiál a soudce ho může použít pro svou orientaci, ale nemusí. Padaly v té debatě padaly doporučení i od soudců, i od advokátů, aby pokud jej soudce nepoužije, nebo nepoužije jak výpočtu výživného, tak aby to v tom odůvodnění vysvětlil, z jakého důvodu se odchýlil na horčivou. Ale opravdu to jsou názory, které jsem zhromáždila v té debatě. Božka, které slyším kanál. Myslím, že jste se nikdy netajila tím, že vaši inspirací byly třeba tabulky v Rakousku nebo v jiných zemích, ale tyto zahraniční tabulky třeba řeší nějaké nezbytné životní minimum, které je nutné pro přežití té osoby, která má platit výši. Já myslím, že vaše tabulky to neřeší. Že vaše tabulky to neřeší, tuto situaci, nebo toto nezbytné životní minimum. Proč tomu tak je? Máte pravdu, neřeší. A proč? Není to jaksi pohrdání tím občanem, který má platit, nebo tím rodičem, že se mu vlastně negarantuje nějaké minimum pro přežití, protože není žádný tajemství, že ty naše rozsudky o výživném mnohdy nutí třeba nezaměstnané k tomu, aby naprostou většinu svých příjmů věnovali na nějaké výživné, jinak skončí ve vězení. Já si myslím, že když se podíváte na ta procenta, tak největší nebo maximální podíl z toho z příjmu rodiče je 25%, to znamená v každém případě by mu zbývalo 80%. To je, myslím, dostatečná odpověď. Útečníka jsem ptal, dneska dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, jak říkal předtím kolega, tady tabulky vycházejí z rakouského modelu a vlastně ten rakouský model řeší i větší, tyhle ty jsou pro jedno dítě a ten rakouský model řeší i pro více dítě. S odpuštěním, proč to není taky úplně? Pokud jde o další fázi toho, co s tabulkami do budoucna, tak není vůbec vyloučeno, aby dalším krokem bylo více tabulek, eventuálně nějaký propočet, který řeší více dětí. Všem to už není na mě, já opravdu teď tento materiál už teď není v mých rukách, takže možná se svými dalšími dotazy a doporučeními byste se mohli obrátit na Ministerstvo spravedlnosti, které já to opravdu budu odboru legislativy posílat nebo legislativní sekci posílat materiál a uvidíme, co s tím ministerstvo dále bude podnikat. Děkuji. Ano, to jsme vlastně to bylo obsahem té druhé fáze výpočtu nebo druhé fáze činnosti pracovní skupiny, která tehdy fungovala na ministerstvu. Ta druhá fáze zněla, jakým způsobem zjišťovat příjem rodičů. A my jsme se tehdy zabývali tím, že vedle standardních metod typu předložte daňové přiznání, předložte nebo žádost zaměstnavatelů, aby sdělili výši příjmu, tak jsme se zabývali i tím, že justice má k dispozici další možnosti, například veřejně přístupné rejstříky, katastr nemovitostí, katastr zástav, rejstřík zástav a podobně. A soudci mají k dispozici i, nebo můžou prošetřit rodinné prostředí u obou rodičů a zjistit tím životní úroveň rodičů, že totiž opravdu ten trend je
si neomezovat se jenom na papírově sdělený příjem rodičů, ale zjistit, jakým způsobem rodič žije, kam jezdí na dovolenou, jakou značku košil používá, na jakým autem jezdí, zda používá taxíky, zda má nějaké další zdroje příjmu, nebo zda má úspory a podobně. Takže závěr té druhé části pracovní skupiny byl ten, že dítě má právo se podílet na životní úrovni rodiče i za situace, že rodič v tu chvíli dočasně nebo v době rozhodování nemá žádný stálý měsíční příjem, který by mu chodil na oči. Takže by se doporučil, že by využíval i tyhle momenty? Ano. Myslím, z té debaty s opatrovnickými soudci vyplývají i taková různá praktická doporučení, která zase Justiční akademie používá, nebo jejichž poznatky jsou aplikovány v seminářích pro třeba začínající soudce i v poradách pro opatrovnické soudce. To je, kam, do kterého registru se mohou podívat, kam mohou zavolat, co za zprávy si mohou zjistit, dotaz na úřad práce, zda jsou volná místa, jaký je průměrný příjem v tom, kterém povolání je podobný. Podle listiny základních práv a svobod mohou být povinnosti ukládány pouze na základě zákona. A nemělo by teda to výživné být upraveno alespoň nějaké rozpětí přímo zákonem, například jako trestní sazby nebo sazby pojistného, sociálního, zdravotního, sazby daňové a podobně. Žádný takový nápad nebo návrh v té debatě nepadal, naopak všichni debatující se shodli na tom, že tabulky by měly zůstat doporučující materiál. To znamená, tak jak v současné době vypadá zákon o rodině, tak ho považují odborníci za odpovídající. Ale není vůbec taková situace ohledně výživného, kdy jediným kritériem je schopnost a příjmy povinné osoby a potřeby právněné osoby. Není to tedy v rozporu s tou citovanou zásadou listiny základních práv a svobod, který v podstatě z ústavu? Nikoli, ale asi ten dotaz by se měl směřovat na zákonodárce. Já bych se tady ještě zeptala, že se na to ptal tady kolega, ale my tady v své práci, nebo my jsme stavě píšete, že říká, že tabulky přispívají ve zkrácení délky soudního řízení, jaké snížení počtu podaných odvolání, k tomu máte nějaké statistiky o kolik? To máme zatím jenom informace od opatrovnických soudců, kteří říkají, že poté, co soudce seznámí s rozhodnutím odůvodní a odvolá se na tabulky, tak se úplně aktivně snížilo množství odvolání, protože dokonce mám informaci od odvolacích soudců. Jeden konkrétní příklad vám řeknu, kdy mě jeden kolega zhodně mi tentýž případ potvrdil, advokát, který v té věci byl činný, i soudce, který seděl v odvolacím soudu, když se otec odvolal, tak u veřejného zasedání odvolání předseda soudu řekl, no a podíval jste se, kolik by, jak by to dopadlo, kdybychom otevřeli tabulky a to výživné vám dali podle tabule, tak byla chvíli debata právního zástupce s tím otcem a pak ten otec se zpátky odvolal. Takže opravdu tento trend, abychom ho mohli srovnat s nějakými konkrétními čísly, tak to bude muset asi trvat další dobu, už třeba protože průměrný spor běžný, jakýkoliv spor trvá 5 měsíců, to znamená za dobu 6 měsíců asi ještě nemáme úplně statistická data, která bychom mohli předložit, ale po tom roce připravujeme na první pololetí příštího roku nějaké semináře, takže po tom roce to bude lepší. Takže se dá vidět, že přibližně o kolik se v průměru zkrátí debatu v řízení? Tak to úplně exaktně nedá, nicméně, jak říkám, 1/3 účastníků. O 1/3 více než dříve chodí už domluvený do soudu. Jestli je to všechno, tak vám děkuji.